tady Radžníš, já vás vítám u věštírny, což je o pohodě a věštění z karet. Není to žádné hledání usilovných ledů. Ale mám tady připravené karty ze hry o trůny a mám tady dvě kupičky dneska. A vy si vyberte, kterou chcete. Která je pro vás teď ta hlavní. Vyberte si. Levá nebo pravá. Tak. A mrkneme na to, co tady máme za poselství. Nájezdníci hřestivé košile. Pevnost západní krajiny. A máme tady rod Greyjoyů. My nesijeme jejich praporec. A z druhé kupičky popravu. Západní krajiny. A slyšte mne řád. Tyto dvě karty tu nechám zatím takhle obrácené. A naladíme se na to. Nájezdníci a hřestivé košile. Klíčová slova nájezdník a divoký. A chodíme, že to je něco, čeho my se bojíme, nebo čeho vy se bojíte. Strach z určité divokosti, strach z určitého nájezdu, který je nečekaný. Na pevnost. Říká se, že v srdci Castleovy skály není nic než kámen. Catelyn Stark. Zdá se, že Castleova skála je teď vaše území, které je pod nájezdem, a zdá se, že je pod nájezdem rodu Greyjoyů, kteří nesí, kteří mají ve svém praporci krakatici. Greyjoy požaduje jako odměnu za svoje spojenectví polovinu království, jenže co udělá, aby si ji zasloužil? Tywin Lannister. Zdá se, že tady není zrovna příznivá, řekněme, bitva pro vás. Protože abyste vyhráli, tak teď mi chodí, že ty Greyjoyové nejsou nájezdníky, ty Greyjoyové jsou teď vaši spojenci. A ještě ty spojenci jsou teď ne jakoby tou hlavní, řekněme, výhodou. Vy nevíte, jestli to, co jim přislíbíte, jestli za to, co jim přislíbíte, se vám dostane toho, co potřebujete, ochranu té Castleovy skály. Takže i když tady ten nájezd je, tak vy nejste si jisti ani ohledně toho výsledku, ani ohledně svého spojenectví, které jste udělali pro ochranu té své Castleovy skály. Takže nevýhodné postavení. Na druhé straně máme popravu. Je to jakási událost. Západní državy. Chodí mi tam informace poklekni. Ono, pokleknout během popravy, to znamená v podstatě jistou smrt. A teď tady máme slyšte mne řvát. Máme tady už meč od krve. Mně chodí, že tohle neznamená nějakou nutně negativní událost ve vašem životě,
ale je to nějaká oběť, kterou přinášíte v dané situaci. Ti, kteří jste se nedokázali rozhodnout mezi balíčky, tak to potom může znamenat pokračování toho, jak se bude vyvíjet ten nájezd, ta vaše situace. Ti, kteří si vybrali pouze a jenom tuto stranu, tak tam mají informaci, že teď není důležité bojovat, teď je důležité stát za svými ideály, ať to přinese jakýkoliv výsledek, ať to přinese mou smrt, ať to přinese smrt mého ega, ať to přinese konec mých plánů. Teď tady není informace o tom bojovat. Bojovat s tím, ale přijmout, řekněme, ten akt spravedlnosti. Ta poprava tady není samoúčelná, ta vychází z nějakého zákonu. Takže pokud byste se třeba dopustili zločinu, ku příkladu, tak potom je to o přijetí toho trestu. Pokud byste udělali nějaké chybné rozhodnutí, tak je to o přijetí odpovědnosti a třeba i o ztrátu pozice, kterou máte. Na druhou stranu to nehovoří o výsledku. To říká o tom, jakou energii byste měli v dané situaci zastat. Tedy neobhajovat se, ale přijmout odpovědnost za to, co jste vykonali, nebo jak jste se k nějaké věci postavili. A co vám to přinese, odhalí ta poslední karta. A stejně tak ta poslední karta vlevo nám ukáže, jaký bude pravděpodobný výsledek toho obléhání a nešťastného spojení. Máme tady úskok. To znamená, vy vyklouznete z té Kástrelovy skály možná nějakou léčkou, kterou provedete, nebo spíš mi chodí říct, že využijete těch tajných chodeb k tomu, abyste odešli z toho místa a zatímco ostatní budou bojovat na dobytí té Kástrelovy skály, tak vy vlastně už budete na cestě pryč. Takže je to o včasném vyklouznutí. Možná, že ten spojenec vám pomůže v tom opustit to dané místo. Jo, že vám udělá nějaký bezpečný průchod. Takže tady neudržíte tu pozici a neochráníte to místo, ale zachráníte si vlastně krk té dané záležitosti. A v tomto případě máme tady vysokou zahradu, další s pevností a zase poklekni. Takže je to pokud potřebuji ochranu, a vidíme ochranu vysoké zahrady, potřebuji pokleknout. Chodí mi, že pokud třeba usiluju o nějakou práci, ku příkladu, tak tam nemůžu jít namachrovaný, že všechno umím, všechno znám, že jedu zachránit. Nesmím si tam vlastně pěstovat pýchu, ale musím tam jít skromně. Skromně, pokorně. A pokud se tady nejedná tedy o to, že bych rozvíjel nějaký plán, ale přijímal důsledky, pak budu muset přijmout pravidla hry toho druhého. V každém případě se tady ukazuje na vaše nízké postavení v záležitosti, na kterou se vlastně vnitřně ptáte, nebo v situaci, kterou vyřešíte. Tak, a ještě jednu závěrečnou kartu. Mně chodí teď ty balíčky sebrat. Tady je to karet. Zamícháme a vytáhneme jednu. Jednu, která nám řekne, co je tu společné pro obě cesty. Tak. Obchodník z Lenisportu, spojenec Majordomus. Takže je to skutečně o spojenci. Potřebuji mít nějakého spojence pro svůj život.
A zároveň i ten obchodník z Lenisportu poklekává, aby snížil dopad nějakých událostí, které se dějí. Zajímavý. Tak se nebojte pokleknout, když to bude potřeba. Hold, uškodíme zdánlivé velikosti ega. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.